Čau, já jsem Patrik. A protože se venku děje to, co se děje, tak bych vám všem moc rád ukázal program, který vám pomůže streamovat vaši hudbu, divadelní představení nebo cokoliv, co děláte a chcete, aby to viděli lidi. A podle mě je to důležitý dělat dál něco kreativního, ukazovat to lidem i v této době, protože to lidem pomůže zůstat doma a myslím si, že to je to nejdůležitější, aby jsme právě všichni zůstali doma. Takže pojďte se na to kouknout se mnou. Ovšem, o čem dneska budu mluvit, tak naleznete dole odkazy na stažení. Program obí je zadarmo, je poměrně jednoduchý a dneska to video bude mít takový tři části. První je, jak ten program vlastně vypadá a funguje, druhý je, jak do něj dostat audio a třetí je, jak do něj dostat video. Takže pojďme se kouknout na to, jak ten program vypadá. Když si program poprvé stáhnete a nainstalujete a otevřete, tak vás přivítá tohleto šedivo černé okno, který není nějak půvabný, ale to není důležitý. To nejdůležitější, co na něm je, asi pro vás, tak je to černý okno nahoře, tam se budou ukazovat všechny vaše věci, které vy budete vysílat, to znamená video. Dole potom máte několik menších oken, jedné scény, tam si můžete vlastně překlikávat různě nastavené scény. Pokud používáte jenom jednu kameru, tak to pro vás zase není úplně důležitý. Zdroje. To je mnohem důležitější, protože tady v těch zdrojích tak vy si můžete přidávat to, co chcete, aby se těm lidem ukazovalo, nebo co chcete, aby oni slyšeli. Takže v tomhle případě právě třeba záznam zvukového vstupu, který vy chcete právě pravděpodobně dostat dovnitř. Směšovat zvuku je asi docela jednoduchý, je to takový malinký mixák, se kterým můžete pracovat. Já osobně ho úplně moc rád nepoužívám, protože tam nemá to, co já bych potřeboval, třeba v mém audiu. A pak napravo úplně máte začít vysílat, začít nahrávat hlavně nastavení, které vy budete potřebovat, v něm se trošku porychtovat a ukončit, to je asi všechno. Takže jak do OBS dostat audio? Samozřejmě zvukovou kartou, protože chceme dostat to audio k těm posluchačům v co nejlepší kvalitě. Ty možnosti jsou následující. Buď ta zvuková karta, nebo USB mikrofon nebude fungovat vůbec což se mi stalo nejčastěji v případě že to byla zvuková karta která měla nějaký složitější funkce jakože to byla zvuková karta která byla ve skutečnosti ještě velký mixer nebo to byla zvuková karta která měla v sobě rovnou ovladač pro DJský software tyhle ty věci se mi stalo že nefungovaly snažil jsem se někomu pomoct prostě to nešlo Druhá možnost, kdy to funguje jenom částečně, je třeba příklad mý zvukové karty, což je Focusrite 18i20. Ta karta tak se v obs objeví prostě jenom jako karta. Nemůžete tam vybrat žádný vstup, žádný výstup. To znamená, že vy všechno to mixování, který vy pravděpodobně budete potřebovat dělat, nebo třeba možná ne, musíte udělat v nějakém dalším programu, a seberete už jenom výstup z té zvukové karty. V mém případě to funguje u mě tak, že všechno běží do Abletonu. V Abletonu si nastavím všechny vstupy tak, jak mají fungovat. Kompresory a všechny tyhle ty věci, které potřebuju, aby na tom audiu byly. A v obs pak trošku paradoxně nedám, že chci, že chci streamovat vstup té zvukové karty, ale že chci streamovat výstup. Protože uh, celý ten výstup běží jenom ve dvou linkách. Prostě jedna, dva, stereo, master. A pokud dám, že na té mi kartě uh, chci uh, brát do OBSK právě výstup Focusrite 18i20, tak tam všechno běží právě z toho Abletonu a já nemusím dělat vůbec nic dalšího ta třetí úplně nejjednodušší cesta je, že máte nějakou úplně jednoduchou zvukovku. V mém případě je to Audio Complete 6 a ta funguje absolutně bezvadně. Když ji připojím, OBS okamžitě vidí, ví, jestli můžu si nastavit, jestli chci vstup 1, 2 nebo 3, 4. Pokud chci zase výstup, tak vidí, že má čtyři výstupy, takže 1, 2 nebo 3, 4. Nemůžu si vybírat, ale monostupy. Co se týče videa, tak je to trošku složitější, protože video dostanete do, do OBSK několika způsobů. Ten asi úplně nejjednodušší je, pokud máte webovou kameru, stačí prostě připojit do počítače, OBS kojí s největší pravděpodobností okamžitě uvidí a vy si v, ve zdrojích nakliknete, že chcete Zařízením pro záznam obrazu, vytvořit nový Tady v tomhle poli budete mít vaší webovou kameru, všechno bude fungovat jednoduše, pojede to hned na první dobrou s největší pravděpodobností. Další možnost, která, kterou já osobně doporučuju, tak je použít váš telefon. Funguje to jak s iPhonema, tak s Androidem. Jediný co, že mě třeba na Windowsech, tak iPhone běží jenom po wi a neběží po kabelu. Naopak na Macu, který mám, tak tam to video bez problému běží po, uh, po kabelu. ViFinu uh, jsem nikdy neskoušel, protože Vifina má nepříjemnou vlastnost, že to video je lehce spožděný. Což vám možná nebude vadit. Pokud nastavíte co nejnižší rozlišení, myslím si, že je tam nějakých 540p. To video je pořád dostatečně dobrý k tomu, abyste ho vysílali ven. Uh, lidi to na tom streamu nepoznají, protože ten stream je stejně většinou v uh, velmi mizerní kvalitě uh, kvůli tomu. Jak ty streamy fungují, ne kvůli té vaší straně. A myslím si, že budete v cajku. Pro to, abyste připojili iPhone drátem nebo i bezdrátově, potřebujete aplikaci, která se jmenuje OBS Camera. Ta aplikace není zadarmo, ale myslím, že stojí něco kolem 200 korun. Pokud máte víc těchto zařízení, které mají iOS, tak jich můžete dokonce použít víc. To znamená, můžete si pak přepínat mezi různýma úhlama. Je to úplně boží. Nastavení všeho bylo extrémně jednoduché. Stačilo si ve zdrojích přikliknout iOS kamera, vytvořit nový, pojmenujete si to, jak potřebujete, dáte OK. A v oknu, který vám vyběhne, rovnou uvidíte i několik zařízení z iOS, které si chcete přiřadit, dáte OK a rovnou uvidíte audio. V obou těch případech, ať už chcete ten iPhone připojit drátově nebo bezdrátově, potřebujete stáhnout plugin. Ten plugin se jmenuje OBS iOS plugin. Dám vám ho dolů do, do popisku. Pokud to chcete připojit bezdrátově, potřebujete plugin, který se jmenuje NDI NewTek. Opět dám ho ke stažení dole. S Androidem je to poněkud složitější, protože Android se nedá připojit drátově, tím pádem vždycky tam bude latence. Další trošku komplikace je, že aplikace, která se jmenuje NewTek NDI 1.1, tak není oficiálně v App Store, protože výrobce ji prostě stáhnul a protože původně byla zadarmo, Teď už ji asi dávat za demo nebude, každopádně furt není uh, oficiálně na App Store. Pokud ale budete trošku kreativní a trošku pogooglíte, tak tu aplikaci najdete. Uh, a pak už asi víte, co s ní máte dělat. Na třetí možnost, pokud ten stream chcete vážně kvalitní a chcete, aby to video bylo v ve vážně dobý kvalitě. Pak vám nezbývá nic jiného, než použít uh, nějakou nějaký foták nebo videokameru uh, optimálně s něčím, co má HDMI výstup, jako třeba tohle. Uh, k tomu, abyste ale ten HDMI výstup dostali do počítače, potřebujete nějakou HDMI capture kartu. Uh, tyhle ty karty můžou být vážně levný i vážně drahý. Uh, věřím tomu, že pokud uh, má, pokud chcete dělat ten stream, už takhle kvalitní, že už je to něco, čemu asi trošku rozumíte, takže se tomu nebudu dál věnovat. Obízko jako takový má další pluginy, má spoustu nastavení, můžete s ním dělat green screen přímo na live video, můžete do něj vkládat, můžete do něj vkládat texty, můžete tam dávat právě díky scénám, můžete nastavit, že jedna scéna je, aby než Stream začne, tak tam budete mít krátký video, který se bude lupovat. Těch věcí, které vy můžete dělat, je spousta, ale to nejzákladnější, abyste se pustili do nějakého streamování, je jednoduchý. Pokud si rozkliknete nastavení, v nastavení máte vysílání a na platformě, který můžete vysílat, tak je Twitch, YouTube, Mixer, Facebook a Twitter vždycky, když vy si dáte jakýkoliv vysílání nebo na jakoukoliv z těch platform, tak co musíte mít je ten vysílací klíč. Ten vysílací klíč vy dostanete tak, že když budete třeba na Facebook, živé vysílání, nahoře kliknete připojit a ten vysílací klíč se zobrazí tady a kádo skopírujete, překopírujete ho do do tohohle zátku, dáte OK, začít vysílat a po chvilce se tady objeví to video, který vy vysíláte. Pokud vám prostě nefunguje jedna platforma, použijte jinou s největší pravděpodobností, vám prostě pojede. Já doufám, že vám toto video pomohlo. Prosím, pomožte lidem zůstat, zůstat doma. A věřím tomu, že my umělci máme teď o to větší, větší zodpovědnost dělat něco, co lidem zpříjemní, příjemní bejt doma takhle dlouhou dobu, která tak, jak to dlouho bude vyžadovat. Tačí, když mi dáte like nebo odběr na mém kanálu. Občas se tady objeví nějaké věci, které vám můžou pomoct možná v produkci vaší hudby. Já vám moc děkuji, mějte se hezky a čau.